Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa na mém kanále. Akorát by se měl teďka v co nejbližší době spustit S100 a já jsem... No! God, please, no! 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 This is Karma. Píše se 22. listopadu 2024 a nastal okamžik, na který čekala většina české komunity hráčů divokých kmenů. Byl právě oznámen jubilejní Svět 100. nice. Tato událost byla dlouho očekávána jednou skupinou, která si říká Carmageddon. Na Svět 100 se kmen začal připravovat daleko dříve než začal, konkrétně během léta 2024, kdy kmen ovládl svět 92. Rozhodlo se nenechat nic náhodě a během léta a podzimu oslovit všechny výjimečné hráče české verze hry za poslední desetiletí. Díky tomu vytvořili sestavu, jakou česká verze ještě nepamatuje. S tím souviselo i navázání spojenectví, které se vytvoří již před zahájením světa. Pro tento účel byl osloven kmen Žáby. Hráči Xox a Ptakopisk se tedy setkali, aby stvrdili svou úmluvu krví. Kmen Carmageddon nyní měl plán A, ale potřeboval také plán B, proto byla uzavřena další dohoda se spojencem, jenž vedl hráč Lord Hozmič. Xox egocentrický maniak, jehož prioritou je řád a disciplín pravil. Zdravím všechny přítomné. Tak je to tady okamžik, na který jsme všichni čekali. Svět 100 s epickým nastavením je konečně tady, i když vlastně vůbec. Bohužel, nastavení je takové, jaké je, a musíme se s tím jednoduše smířit. Pokusíme se navázat na svět 92 a doufám, že v podobné atmosféře, jako tam, si dojdeme pro klidné vítězství. A tak byl uspořádán kmenový kol, na kterém se formoval plán pro úspěšný start v novém světě. Klíčovým bodem strategie bylo poslat pár vyvolených do předregistrace, neboť ovládnutí středu mapy se ukázalo jako zásadní pro rozvoj celého světa, jak jsme se mohli mnohokrát přesvědčit z předešlých světů. Bylo tedy rozhodnuto, že ti nejzkušenější hráči, kteří měli dost času a odhodlání, budou mít za úkol zaujmout kritické pozice ve středu mapy. Ostatní hráči bylo zapotřebí rozložit do sektorů, které byly určené na základě jejich herních zkušeností a časovým možnostem. Díky tomuto byla snaha maximalizovat potenciál každého člena kmene a zajistit co nejlepší výchozí pozici v boji o dominanci ve světě 100. Mám v plánu udělat 3 až 4 kmeny, kdy zejména ten hlavní by měl být z hráčů, kteří by měli z hlediska dominance topovat. Naším cílem v počáteční fázi hry bude co nejméně válčit a co nejrychleji dosáhnout 35% dominance a tím získat slevu na mince. Pak teprve začne mít cenu aspoň trochu válčit. Hráči kmene Karma byli tedy připraveni na to, kam se mají vydat, ale otázka zněla, jak rozmístit ostatní kmeny po mapě, aby to Karmě co nejlépe vyhovovalo. V minutě počátku světa se na videohovoru sešli hráči Xox, Ptakopisk a Lord Hozmič. Xox je následně nasměroval do oblastí, kde je potřeboval, a tím získal přehled o pozicích svých protivníků, což poskytlo jeho kmeni výhodu pro pozdější fázi hry. Té, co Xox pečlivě prozkoumal mapu, určil kmeni Žáby směr na severozápad a kmenu Smrt neboli nože severovýchod. Tímto krokem zůstával jediný potenciální nepřítel kmene Carmageddon na jihozápadě. Po začátku světa Xox pravil. Zdravím všechny. Rád vás tady všechny oficiálně vítám. Co se týče hráčů, věřím, že tu máme špičku CZ/SKDK scény. Budu vás směřovat do pozic, kde můžete vyniknout, nebo kde vás potřebujeme. Momentálně se soustředíme na růst s minimálním válčením. První den se nesl ve znamení sladkého chaosu a spousty zábavy. Většina lidí si vzala dovolenou v práci, aby mohla společně s ostatními soutěžit, kdo postaví o pár bodíků větší vesničku než ten druhý. Na úplně nový level to posunul náš zámořský kolega Invi, který si neváhal vytisknout celý seznam budov podle pořadí výstavby a každou jednu si poctivě odškrtával, sotva stála. Jeho strategie byla téměř geniální. Než zjistil, že si vytiskl špatný seznam. Výsledkem bylo, že po prvním dni skončil hluboko mimo první 1000 nejlepších hráčů světa. A tak svět plynul dál a kontinent ovládaný kmenem Karma se pomalu, ale jistě začal barvit do modra. Ani velkolepé spojenectví 16 kmenů hráči jim začali přezdívat jednoduše NATO. Jejich ambice byly sice obrovské, ale bohužel pro ně jim vydrželi asi tak dlouho jako zmrzlina na poušti. Rozpadli se dřív, než stihli něco pořádného podniknout a pro ostřílené hráče z Karmy to byla jen další lehká rozcvička. Xox pravil.
Jakmile dosáhnete 5 až 10 vesnic, začneme vás trochu koordinovat ohledně směru expanze, kam bychom si přáli, abyste se zaměřili. Zatím je však tato organizace předčasná. Jelikož kmen Karma už ve svém domovském území narazil na nulový odpor, rozhodl se přesměrovat své zdroje do oblastí plánované expanze a zároveň tím zpomalit růst svých protivníků. Výsledkem byla strategická schůzka hráčů ze skupin Son of Hellfire a Hvězdní strážci, kteří se ukázali jako ideální kandidáti pro vytvoření tzv. Nárazníkové zóny. Ale jak to celé dopadlo? O tom si povíme zase někdy příště.